Odborníci z 20 zemí světa, včetně České republiky, se sjeli do Moravskoslezského kraje, aby se setkali u společného projektu Silvanus. Ten se zaměřuje především na vývoj a využívání nových technologií a postupů v případě lesních požárů. Praktická ukázka se konala v oblasti Moravskoslezských Beskyd v katastru obce Krásná, kde lesy spravuje lesní správa Frýdek Místek. Naše spolupráce lesní správy Frýdek Místek a hasičů Moravskoslezského kraje vždycky byla na vynikající úrovni. Při nácviku hašení rozsáhlého lesního požáru v těžce přístupném terénu s velkým výškovým rozdílem hasiči ověřovali možnosti nasazení moderních technologií a technických prostředků vyvíjených v rámci projektu Silvanus. Kromě hasicích robotů hasiči využili i kamerové detekční systémy nebo drony. Tady stojíme vlastně před dronově přenosovým vozidlem, který vlastně slouží k přímé podpoře, obrazové podpoře velitele zásahu. A funguje to na principu tak, že vlastně združuje obrazové signály, kterými různě sbíráme a předáváme na, buď to na operační středisko, anebo přímo do štábu velitele zásahu. Voda byla do lesa dopravována kyvadlově cisternami z vodního toku. Ta cisterna má 21 000 litrů vody a je to největší cisterna, kterou dneska disponují hasiči v České republice na dopravu vody. Tak to byla voda přepravována do flexitanků, ve kterých vzniklo za pomocí velkoobjemového čerpadla přečerpávací stanoviště pro vytvoření dostatečné zásoby vody k hašení. Je to robot, který v Paříži hasil katedrálu, k tomu byl taky primárně určen, to znamená robot, který má svoji lafetovou proudnici, který je schopen prostě z bezpečné vzdálenosti hasit požár, a to bez přítomnosti toho hasiče, toho člověka, který by mohl být zraněn například padajícím prostě stavebním materiálem a podobně. Lesních požárů v posledních letech po celé Evropě přibývá. Většina z nich vzniká z nedbalosti.